Pane Zelinko, první situace, na kterou se zeptám konkrétně, je odpískaný pokutový kop ve prospěch Slávě. Co bylo vlastně důvodem pro to, že jste ten souboj posoudil jako nedovolený? Dobrý večer, tak z mýho pohledu se jednalo o nedovolený zákrok, kdy domácí hráč vrazil a odstrčil rukou proti hráče. Já jediný, co jsem tam řešil, jestli byl míč na hrací ploše nebo ne, z mýho pohledu se jednalo o pokutový kop. Takže problém pro domácího hráče byla intenzita a to, že zapojil do souboje ruce? Ano, přesně tak. Před tou červenou kartou Pítra Olajinky tam došlo k souboji uvnitř pokutové území Slovanu. Tu situaci jste nějakým způsobem proskoumávali, konzultovali s Varem? Samozřejmě každá situace v pokutovém území se přeskoumává. Já jsem byl blízko té situace, viděl jsem, že ke kontaktu došlo, ale na nařízení pokutového kopu to bylo velice málo. Já vám v tuhle chvíli děkuji. Taky děkuji, pěkný večer.